máme ochutnávku. Čau. Jo, Gísek se hodně těší. Já těším se na tohle hodně. Takže nemůžeme to dál zdržovat a musíme to nedat. Jako první Jan, dej mi to. kostička. Jan. Co mám jí ani nestihla ukázat, ale To nevadí. nevadí. Pak tady máme takový Demásek. Si to, ňam, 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 ňam. A pak To si tady taky. máme takový To pásek. nevá, dej mi to. Dívej, Gísku, to nemá. A odnesím si to. A ty si to odneseš? Jo, já tady odnáším si trošku gauč, protože Gísek na to měl fakt velkou chuť. Tady je důkaz. A neměl Jo. jsem na to velkou chuť. Tak a je, co, Ňam, je to ňam, dobrý? ňam, ňam. Gísku, kdyby to, tak tady máš ještě kousek. Já to vím, že Jo, to tak- tam mám. Já jsem nevěděla, že to víš. Jdo. Dobrý je to Hungísku? To je zbytek. Hungísku už nemám. Hungí? Hungísku? Tak ahoj.